Ahoj. Ahoj, ahoj, ahoj. Minut. Já to vždycky taky musím zapínat, protože nemám někoho, kdo by mi to zapomněl. Tady toho se nevšimněte, to je prostě práce. Bohužel. Počkej, já se vás ještě lehce jenom natočit. Nebo jako, vy mě napáčíte, ale ještě na mě koukáte. Ale, každopádně, dneska jsem slazený do bílýho, i když jsem měl černou bundu, černý rifle a černý boty, tak teď jsem slazený do takový bílejší barvy, jo nic. Kvůli tomu teda dneska nejsme. Ahoj, kolik já vás zdravím u další videa a v dnešním videu je to další víkendový vlog. Mám 3 víkendový vlogy, protože před 14 dny jsem zapomněl vydat s Terkou, když měla oslavu, tak to jsem zapomněl vydat. Každopádně to vyšlo tady ten víkend, co teď byl. A tady ten víkend, co teď vyjde, tak to bude víkendový vlog, když jsem natáčel víkendový vlog, když vyšel tam ten víkendový vlog. Trošku je to zmatený, já teď nevím ty čísla, abych vám to ulehčil. Ale každopádně vítejte u dalšího víkendového vlogu, takže tenhle vyjde za týden. Až to, pak si dáme chvilku pauzu a připojíme se normálně, takže bychom mohli dát třeba týdenní vlog. Mě vlogy baví, protože jde o to, že vám kazu vlastně všechno, abyste o mě věděli, aby pak na tom novém kanálu jste si mohli pustit tenhle kanál a každopádně už to vymýšlel a abyste vlastně zjistili tady věci, protože tenhle normálně zůstane a tam ten bude novější a když tak vás odkážu, abyste se podívali sem. Takže už to připravu, už jsem v polovině a v pondělí jsem začal. Takže jo, kvůli tomu tady dneska nejsme, spíš kvůli tomu, že na mě svítí 2-3 světla ještě tamhle, takhle z boku. A ano, takhle budeme osvícený i na slzy, protože tenhle víkend, je dneska pátek, dejme tomu, že se to počítá, je 6 večer skoro, i když venku ještě kdyby bylo 4, nevím, co se stalo. No, za chvilku je nějak 6. A vy tam na hodiny cení nevidíte, ale to je jedno. Včera jsem před chvilkou s atletiky, tak jsem se sladil tady do toho. A mám tady něco křehkého, co jsem si objednal v úterý, dejme tomu, v pondělí, v úterý, nebo v neděli až. Neděle, pondělí, nějak tak, úterý to rozhodně nebude, protože to jsem byl u taťky a už jsem na to čekal. Máme tady nůžky a máme tady další balík. Nebojte, já myslím, že už to je poslední. Minule to byl aktivátor a dneska, jelikož je to křehké, zakryju. Water drop. Pokud někdo tu stránku znáte, tak už víte, co to je. Má to 0 kilo, takže to má něco lehce. No, není to kilo, no. Je to křehké na to, že to je, no uvidíte. Takže jdeme si to rozbalit, přijelo to až z Brna, takže a PPLkem. Takže jdeme si to otevřít, já to pomalu otočím. Každopádně ještě jedný Instagram má info, dejme tomu, spíš natáčí víc na info, na Instagram. Děkuju za 15% slevu, ještě jsem tam měl 300 slevů, už to bylo jako ve slevě, tak jsem to rovnou vzal, protože předtím to bylo za 1000, tak teď jsem si to tady pěkně, nevidět, že mi to jde. Už bych se mohl trošku jako kupovat víc dárku, protože to nějak moc nejde. Jo, teď jsem si mohl, viděj, úraz, no, tam to otevřu, ale má to tady někde. Nemusí to držet, takže musíme to otevřít takhle a já to pak otočím to. Počkej, tak jak to uděláme? Je? To uděláme asi takhle, když to je není, ale bože. Tak to radši otevřu, když se nevadí. Já jsem chtěla, aby to bylo jako s otevírací. Au. Jo, už jsem se tady do toho dostal. Mně to fakt nejde, to já si musím kupovat víc jako balíků. Ou, snad jsem to nepoškodil. Jo, tady je molestyren. Aha, dobrý.
Tady to ani nepotřebuje být křehký. A pokud to znáte, Walter Drop, tak já jsem si to koupil na léto, abych víc. No to vám ještě neřeknu. Zatočím si to takhle. Moment, já se jenom podívám, jestli na ten balík vidíte. Jo, protože to nejde. Nevidíte na něj. Tak vás dám níž, teď neuvidíte mě, ale ten balík. A trošku vám to přivostřím. Tak. Tak jo, no, jenom o jednu desetinu, nevadí. Nevím, jak to tady můžete vidět, ale už to tady mám otevřený, sice úplně nějakým jiným způsobem svým. Pokud teda Waterdrop znáte, tak už asi víte, co to je. A já vám vytáhnu tohle zatím, nebudu vám ukazovat ty boky, protože tam už to je napsaný. Jsou to kapsle. U nás z boku nic jiného nebylo. No a tady už máme tu samotnou věc. Víte, co to je? Ano, drink water. A já už si vás oddálím, abyste už na to viděli, jenom jsem chtěl, aby... Tak. Oddálit. Super. Tak jo, já to rychle zrychlím, protože za chvilku by měla přijít návštěva. Takže ano, je to láhev napití. Je to vlastně na jakýkoliv počasí, ale vlastně už tam nic není. Dobrý. Super. Tam to jsem teda rozbalil ten aktivátor líp, protože mi to i šlo líp, ale teď už se to tak brát nedá. Tak zavřeme. Děkujeme moc, za, hlavně i za, já za slevu. Tak já to přilepím, to ne. Protože já tady sbírám krabice na to, aby jsme pak mohli udělat tu zeď, ale to si asi musím pak vymyslet jinde. Water Drop. Hned vám povím, co to je. Je to prostě firma, není to žádná placená propagace, jsem zapomněl na začátku říct. Je to placená propagace. Není to placená propagace. Je to firma. Jo, to je se zametl. Je to firma, která vlastně vyrábí takovýhle dobrý kapsle a vy si do té lahve nebo do jakýkoliv lahve napustíte. Hlavně nejlepší je asi tady ta lahev, no, protože jako máte ten styl, že máte tady, že je to skleněný, proto je tam křehké napsáno. Tady je takovej obal na to, tak já jsem si to rovnou koupil za 700, ale vyšlo mě to na nějakých těch 750, protože ještě 15% sleva a plus ještě jako dovoz z Brna až, tak to úplně není levná záležitost. Každopádně mám to tady a těším se asi zítra to vezmu do školy, protože jelikož je to takhle, podívejte. Moment. Jo a uvidíte, co jsem si, já vám to za chvilku sundám. Ale dopadne to. Takže tady je třeba broskovová příchuť, jsou tam sice jenom 3 kapsle, ale mám tady 6. A mamka už to má nějaký půl měsíce a ještě všechny ty kapsle má, takže já si myslím, že když to budu dělat každý den, tak bych to trošku měl brzdit. A padáte nám, padá! Dobrý, snad jsem to nevypnul, ten papír, protože... Dobrý, nevypnul jsem vás, protože mi se tady kejvete, proč se mi tu kejve? Ajaj, moment. Podlomila se mi tady ta souprava, nevadí? Už by to mohlo být lepší. Musím to nějak vyvážit, nevím, proč to couvá. Tak, snad už to bude lepší, já se nesmím tolik cukr. Takže, abych v tom pokračoval. Je to prostě firma, která vám dělá takovýhle pixle. Vy si tam do té nádoby napustíte vodu a vy si ji tam pak hodíte, udělá takový efekt a vlastně máte slazenou vodu. Proč bych s tím měl brzdit? No, protože jsem koukal na sadu a už 10 těchto balíčků po 3, takže 30 kousků, to je na měsíc, vás vyjde na 200 plus ještě třeba dejme tomu 100, 150, protože to až z Brna, dovoz, jako poštovný. Takže je to fakt dost a jakož já jsem jich dostal 5, tak 5x 3, 15, takže 3, 6, to už mám na týden. 3, 6, 12. 2 týdny pomalu. Plus 3, 15.
2 týdny a 1 den. 10 balíčků za měsíc, což je 30. 200, skoro 300. Ty, co to mají z Brna, tak mají třeba pajdu za to, jo, ještě jako poštovný, jako to. Ale, takže je to vyjde na nějaký 200 pádů. Ale, mohla by to udělat někde blíž. No nic, já se teď na to stěžovat nebudu, protože mi se to mega moc líbí a vždycky jsem si to teda, když si to mamka koupila, a pak jsem to vlastně objevil i od té Instagram, jak mamka si to koupila, dostala to k narozeninám. Má to takovýhle skvělý otevírátko. A teď vám, protože to pak budu vyplachovat. Jo, každopádně dal jsem si takovýhle delfínskej. Jo! Takovýhle sklo. A proto je tady takovýhle pouzdr. Dá se takhle dobře chytit. Můžete si to jako zaháknout za jeden prst. Můžete si to dát vlastně v podstatě do školy. Kamkoliv, ale teď jsem, když mluvím o té škole, tak jsem zrovna chtěl říct, že se bojím, že mi to, hele, koukej. Spadlo mi to na nůžky a tomu dřevu se nic nestalo. Jenže minule, když jsem si kupoval termosku a my jsme šli do Mostu, do divadla a měli jsme jenom jednu hodinu, tak jsme byli ve škole, tak jsem běžel ze školy a měl jsem to pootevřený. A jak jsem takhle skákal po té, vlastně, jak jsem jako dopadal na ty schody, tak jsem měl pootevřeno kousek, fakt jenom takovýhle kousek pootevřený v tom pidi baťušku a nejenom jak jsem skákal, tak se to otevíro, protože ta flaška tomu pomáhala. No a pak když jsem zatáčel, tak jsem tím baťuškem strhnul a spadlo mi to takhle. Přímo takhle na to víčko mi to spadlo, takže to víčko se mi úplně rozbilo a vlastně až zítra vám to ukážu. Protože dneska jsem si ji zapomněl dole v kole a už se mi tam nechce chodit. Takže tak. A vlastně ještě zítra uvidíte, ve víkendovém vlogu budeme sbírat kaštany. A pak ještě v neděli, nevím, co uvidíte v neděli, nevím, vůbec netuším. Každopádně zítra, nebo jako příští týden, bychom mohli natočit týdenní vlog. Protože možná pojedeme ve čtvrtek nebo v pátek. Pojedeme do Cirkus Parku. Asi už naposled jako děti. Protože Terku to napadlo a chtěla pozvat mě, protože se Gara. Teď se omlouvám, že to říkám špatně, ale myslím, že ségra. Nebo sestřenice. A já teď nevím, něco stalo, takže prostě omlouvám se, kdybych to řekl špatně. Tak vlastně přijedou a nebo přijede a když tak bychom jeli všichni tři plus ještě jako rodiče mamky prostě, protože to je teď jedno, já teď jako to není, jo pardon, aha, dobrý, teď jsem tady našel, mám 4, 6, dobře, omlouvám se od dropu, omlouvám se, pokud na tohle koukáte, mám teda 6. Takže 6x3, no 18, týden a 4 dny. No ale i tak prostě, ale fakt já to teď nějak nehejtím, jenom říkám, že prostě by mohla ta pobočka být někde blíž, třeba v Praze, nebo v Ústí, nebo v Plzni, něco tak, a ne tak daleko. Ale to s tím se teď zabývat nebudem, děkuju ještě moc za dárek, hlavně za 15% slevu, protože platila už jenom pár dní, asi do konce středy, nebo tak nějak, nebo do konce toho týdne, takže asi v neděli, já nevím. Ale, takže děkuju, hned si to zkusím pak, zítra. A asi si dám, hele, já mám rád broskev. Tady jsou kytky, tady je nějaká bylinková, tady je pak nějaký tropikál, broskev a malina. Já si dám asi buď zítra tu broskev, anebo borůvku. Každopádně, mamka říkala, že tady to jich, moment, jako si kupala stejnou, akorát měla růžovou. Takový jako vlnky, růžový. Tak říkala, že jí nejvíc chutnalo tady tu zelení, ta bylinková, protože tam byl nějaký zázvor, bezinka, myslím, něco v tom stylu a bylo to mega moc dobrý. I mě, když mi to dávala ochutnat, tak se mi to moc, tak mi to moc chutnalo. Každopádně ještě jednou děkuju moc a my se zítra vidíme u sbírání kaštanů, pokud bude hezký počasí, protože včera pršelo a ještě to moc neuschlo. No nic. Děkuju moc za balíček a vidíme se zítra, možná ještě dneska s kamošem. Na nic. Čus. Proč vlastně říkám pořád čus? Prostě vidíme se za vteřinu. Čau.
Tak, první reakce. Mám to už tady. Takhle jsem si to udělal ještě dneska. Už se to rozpustil. Výborný. Taková ta broskev je trošku méně sladká. Ale to dobrý, moc mi to chutná. Chci ještě. Ohřál jsem si tady jídlo a to je návštěvu. Nazdar. Co pak? Taky si dáš srbský risotto. Tam máš ještě sýr. To je ještě když tak okurku, pak se něco pustím. No. Takže pátek večeře. Víš? Úplně běžný den. Čau. Tak jsem zvědavý, jaký to bude. Takže vítáme vás v sobotu. Tady mám pomocníka. Je totiž 9:30, já jsem před 3/4 hodinou stával. Tam jsem stával, takže 4:30, 3/4. Takže mám ještě takový divný hlas, ale nebojte. Za půl hodiny píšu terce, že až se zbudí, tak ať mi napíše, kdy jede autobus. A já mezi tím tady pulíruju. Tady, jsem totiž nažrdlý, víte, protože já jako jsem došáhnu, ale už z toho tady bolí loket, tady to prostě, už jsem zapomněl, jak se to jmenuje. Prostě, jen nechte mě bejt, je to po ránu. Tak, teď tady takhle prostě pucu, no, jde vidět, že tam ještě jako nějaký fleky jsou, ale to pak ještě jenom přetřu. A musím říct, jako, musím teda to mít dost velkou sílu, no prčic, vidíte to? To je úplně, docela mám spadnout. Jako já bych spadnul tam, ale rohem tam. A na něj bych spadnul. Vidíte, moment, zaostřice. Tak vidíte, prostě tady byl, napsám Akeotakas, tady byly ty obrazy, ty jsem dal sem. Tam to všechno, podívejte, jak to tady vypadá. Ošklivě, hnus. To je všechno, musím uklidnit hlavně celý ten stůl, protože ten přijde přímo sem. Tady napíšu velký nápis slizy. No a pak tady potom napíšeme věci, co by se měly dělat na slizy. A nebojte, tentokrát to bude nejlepší slizový video, co jste kde viděli. Protože už se pomalu snažím učit ty moresy, kdo mi tak poradil, vlastně vy mi spíš jenom radíte, ať mám prostě, ať klidně natáčím, ale ať to dělám jako lepší, nikdo mi neporadil vůbec, jak? Takže jsem se s tím musel popasovat. Takže teď to tady rychle utřu, vůbec to nejde, musím si vzít novej. Jo, mě tady ze včera polítají ten nárt, ano, tak se to jmenuje. No já už jdu pustit, prosím tě. Tak běž, pojď, no, ty chtěl jsi zpátky. Tak šup. Já teď tebe musím zavřít, protože to. Víš co, já si to vezmu tady. Nebo víš co? Tady ne. Jsem to tady. Ne, na to už se neopřu. Musím se vždycky opřít. Tak. Vezmu si další a jdem. Každopádně, jak vidíte, ještě pak zákulisí, takže jo a hlavně uvidíte, protože dneska, jak vidíte, je nádherně, má být prej teplo, tak uvidíte, jak sbíráme kaštany na víkendovém vlogu. Každopádně tenhle, ty slizy budou halloweensky, takže vyjdou na Halloween. Wow. Na Halloween a mělo by to být spíš asi odpoledne, než v poledne, ani dopoledne by to mělo. Protože všichni jsou, myslím, že, co je, 31. A s tím mi to vůbec nejde, takže já se s váma se rozloučím a pak se vám ozvu a řeknu vám toho tam víc. Kaštán. Jsem si nevybral úplně dobrou obuv.
A už mi volá. My jsme, ukáž. Já jsem se i řízl. Manuální práce. Zakoprej, já jsem se řízl. No nic, dáváme svačinku. To je na strom. Terko, počkej. Tolik už toho máme, půlku nějakou. A teď házíme nahoru na stromy, protože už jsme všechno v okolí pozbírali. No, půlka, dřív toho bylo dole víc, no. Svačinka. Ty projede auto. Dobrý, už projelo. A my teda házíme teď na stromy, aby nám něco spadlo. Ještě tam něco zůstalo. Ale to zbída. Přišli jsme celkem pozdě. Hej, Terko, že jsme přišli pozdě. Ale ty listy jsou normálně jako zelený. Takže paní, máme tady ještě milkšníky. Nebo to já. A pití, kde jsme byli na obědě. To jste tam mohli vidět. Musím se do kapsy, protože tady není hry od potkáče. Ale tady mají u ksichtu mouchy. To je asi šestý autobus za půl hodinu, co tady jede. Nenatáč. Natáčím tvoje nohy. To je Terka, prosím vás, já nechci. Máme sukaštany, raz, dva, tři. Máme ten třetí. Budeme sbírat. Já jsem se nasločil, co ty? Asi milkshake jahodovej. Nejlepší kombinace malinovka a jo, jsem se fakt říznul. Jde to vidět, ale je to tam červený. Já se teď dál nezvednu. Tady je jeden, tady je ten druhý a tady je třetí. Každopádně, děkuju auto, že musíš jezdit. Každopádně, Terka už taky něco nazbírala, takže máme toho teda tolik. A já jdu teda schazovat dál ze stromu. Terka si dává ještě větší pauzu než já. Pust tam aspoň nějaký písničky. Tak já dám lepší. Ne, proč? Jau. Já mám jí řekla četil, jaký čet zase? Nic. Mě už to nezajímá teď. To je vtipný. Jsi vtipná. Možná. Co děláš? Ach jo. Ježíš Maria, aký? Aký ne?